Je 16.00. Začínají zprávy TV Noha s Lucy a Rayem. Dobrý večer, vážení diváci. Pojďme se podívat, co nám přinesl úterý 7. prosince. Dobrý večer. Dnes se podíváme na reportáž připravenou reportéry přímo z gymnázia Václava Beneše Třebíského ve Slaném. Nacházíme se v královském městě Slaný. Před budovou gymnázia Václava Beneše Třebíského. Je 7:30 ráno a studenti se právě začínají trousit do školy. Celý den vás budeme zásobovat reportážemi z tohoto gymnázia. A předáváme slovo do studia. Televizi Noha se jako jediné televizi povedlo získat nejexkluzivnější rozhovor přímo s ředitelem školy Milanem Dundrem. Hlásí se Laura Henlínová a právě se nacházíme v ředitelně školy. Podařilo se nám natočit exkluzivní rozhovor s ředitelem, s Milanem Dundrem. Řekl byste nám nějaké základní informace o škole? Tak naše škola se jmenuje Gymnázium Václava Beneše Třebíského, protože i Václav Beneš Třebíský u nás chvíli studoval a pochází z roku 1658, takže jsme velmi stará škola. Nicméně pouze původem a tradicí, ale co se týče vybavení, přístupu ke studentům, práci, bádání, tak jsme škola, domnívám se, velmi moderní a škola, která odpovídá současným trendům. Máme velmi dobře vybavené mnohé učebny, v podstatě většinu, protože jsme se zúčastnili mnoha projektů a v nich jsme dokázali vybavit jak přírodovědné předměty, tak i jazykové učebny a v současné době díky kvalitní spolupráci s krajským úřadem se nám podaří velmi pěkně vybavit hudební výchovu a výtvarnou výchovu. A doufáme, že časem se nám ještě podaří vybavit velmi pěkně tělesnou výchovu. To máme v plánu. A jsou nějaké hlavní důvody k studium na této škole? Hlavní důvody, proč studovat na naší škole, takových důvodů je spousta. Jedním z nich je třeba studium cizích jazyků, které si myslím, že máme na velmi slušné úrovni, protože na mnohých vysokých školách dělají studenti v prvních ročnících zkoušky z cizího jazyka a pokud v nich projdou, tak několik ročníků pak nemusí ten jazyk navštěvovat. A naši studenti jsou v těchto ohledech velmi úspěšní. Jiný důvod, bádáte rádi, spolupracujete rádi s Českou televizí, máme tady skupinu nadšenců, řekněme 20 až 30, kteří pravidelně připravují pokusy pro pořad Zázraky přírody a jezdí natáčet do televize. Pana Kořena vždycky pokusy naučíme, on potom to odprezentuje v televizi a vlastně už za posledních asi 10 let, tak většina pokusů, které se tam vysílaly, jsou pokusy naše. S laborkami z gymnázia ve Slaném spolupracujeme už 11 let a musím říct, že je na ně obrovský spolek. A když máme vymyslet nějaký pokus, tak oni si to nejdřív vyzkouší v malém, pak ve větším a v tom největším. No tak to je potom vidět na obrazovkách České televize v pořadu Zázraky přírody. Jsou tam báječní učitelé, báječné děti a je tam báječná atmosféra, vy? Jo, a díky vlastně vám jsme my tak chci, no. Jo. Já jsem šel dělat na Gimple do Teplice. No já vím, ale díky těm pokusům, co oni pro nás připravují, tak jsem to myslel, že pro diváky my vypadáme chytře díky vám. A navíc máte skvělé jméno. Super, a kdybyste si mohli znova vybrat gymnázium, museli byste k nám na školu? No já určitě, já bych vystudoval všechna gymnázia v České republice. Ne, dělám si srandu. Ve Slaném tam je to opravdu výborné a postarají se o vás jako ve vatě. Já určitě ne, protože chemii a fyzice vůbec nerozumím, takže já bych asi dostal sami pětky ve Slaném. No konec konců to byl celý národ, že? Tak to, učte se. Jiný důvod, rádi tvoříte, rádi píšete, máme kroužek kreativního psaní. Naši studenti jsou poměrně úspěšní v soutěžích, nejenom v kreativním psaní, ale ve všech soutěžích, ve všech možných oborech. Bádáte rádi v dějepisu, s panem profesorem Výškem se dostanete do všech možných koutů České republiky a můžete si tam popovídat a zjistit spoustu zajímavých událostí z dějepisu. Takhle bych mohl pokračovat dál a dál, protože máme dnes širokou paletu takovýchhle zajímavých věcí ve škole. Do školy se nemá chodit jenom proto, aby tam člověk přišel a učil se, ale proto, aby ho tam něco bavilo. Ještě naposled bych se zeptala, kolik studentů má tato škola? Na škole máme zhruba 360 studentů v současné době a díky demografii tak stav ještě stoupá, takže se budeme pohybovat v dohlednu kolem 400.
máme hodně úspěšných studentů a pak máme zbývající studenti, kteří třeba nejsou úplně hodně úspěšní, ale jsou taky šikovní. Chtěl byste něco dodat na závěr? No, paní redaktorko, ještě bych určitě doplnil, že naši studenti dokonce se dostali tak daleko, respektive vysoko, že se mohli spojit s Mezinárodní vesmírnou stanicí v rámci projektu Evropské kosmické agentury a popovídat si přímo s kosmonauty, kteří se nad námi pohybovali. Kromě toho se účastníme soutěže, kde do vlastně Evropské kosmické agentury posíláme nápady na pokusy, které by se mohly uskutečnit ve spolupráci s vesmírnou stanicí. A našich pět pokusů, všech pět postoupilo a vypadá to, že se může stát, že skutečně dostaneme data přímo z kosmické stanice, kam se nahrajou námi vyrobené programy a ta data potom budeme moci vyhodnocovat a prezentovat. Takže naše škola dosahuje daleko, dokonce až mimo země kouly. Mohli bychom se tedy podívat po vaší škole? Samozřejmě po škole se můžete jít, paní redaktorko, podívat, kamkoliv se vám zachce a děkuji za příjemný rozhovor. Děkujeme moc za rozhovor. Viděli jsme nejexkluzivnější rozhovor s ředitelem školy Milanem Dundrem, který našim reportérům umožnil prohlídku školy. Právě se nacházíme v kanceláři školy, kde si můžou studenti vyřídit různé administrativní věci. A proto se vás zeptám, co se tady můžou studenti vyřídit? Studenti si tady můžou vyřídit potvrzení o studiu, potvrdit průkazky, veškerá různá potvrzení pro sociálku, IC kartu, to všechno jim to potvrdíme a u kolegyně potom si můžou vyřídit to, co se týká školní matriky. Děkuji. Záznamy studentů jsou vedeny ve škole online a tady banka nám o tom řekne něco bližšího. Tady si zjistí rozvrh, když potřebuje jakýkoliv změny v rozvrhu, změny matrice, všechno tohle to zařídit na té škole online, který přijde ke mně a já jim to popravím. Děkuji, Mikuláš Randa, TVH. Viděli jsme, co všechno si mohou žáci v kanceláři školy zařídit. A teď pokračujeme úžasnou knihovnou gymnázia. Nacházíme se ve školní knihovně a já zde položím pár otázek. Mohu se zeptat, kolik je zde přibližně knih? Tak ve školní knihovně máme přibližně asi 10 000 svazků. A která z knih je nejnovější? Nejnovější je kniha spisovatelky Mošejnová Listopad, která pojednává tedy o alternativním vývoji našich dějin po roce 1989. Uh-huh. A je vypůjčování knih zadarmo ve škole? Ano, žáci si mohou půjčovat knih zadarmo, ať už jsou to ty nejnovější knihy, které byly nakoupeny v loňském roce ze sponzorského daru jednoho z rodičů, ale zejména si studenti teda půjčují knihy, tady, které leží za mým kolegou, to jsou všechno knihy, které jsou určeny především jako povinná četba k maturitní zkoušce. Moc krát děkuji za rozhovor. Pro TV Noha, Laura Henlínová. A co jsi ty naposledy četla za knížku? Počkej, ztratilo se koťátko. Tak ty ve školním kiosku ve Slaném nejedí. A o tom bude naše další reportáž. Jsme před školním kioskem a já bych se vás ráda zeptala. Jaká věc je nejoblíbenější právě v tomto kiosku? Neřeknu, jaká je nejoblíbenější, protože tady si najdou jak velký žáci, tak i malí, co mají rádi. Takže velký mají rádi třeba párek rohlíku nebo bagetu a malí děti zase denní pečivo, který prostě se normálně běžně konzumuje. To je výborné, takže děkujeme moc za rozhovor a pro TV Noha Laura Hedlínová. Hry, já těm studentům tak závidím. Já kdybych nemusela jíst jen ty ovečné vločky, já bych si tu bagetu tak dala. To je opravdu? Ale dokázala by si spočítat svoje kila? Ale víš, kdo by to dokázal? Studenti na gymnáziu ve Slaném. Tak, Aničko, pojď na první příklad. Kdo na druhý příklad? Pojď, Janině. Tak, včetně zkoušky, ano? Bylo tady na závorky, zlomky. Tak, udělá zkoušku, Aničko. Zatím je to pozitivní, vychází ti to pěkný výsledek. Tak, co je
Co nám vyšlo? Nemá řešení. Nemá řešení. To bych taky spočítala. Ale víš, to už ne? V chemii se taky počítá. Ale chemie není jen o nudných příkladech, je také o zajímavých pokusech. Tady máme, vidíme, když to potřebuji. Tady máme hořčíkovou pásku. Jo, hořčík je kov, který je celkem měkký, stejně jako příbuzné kovy v druhé a první A skupině. Zkusíme, co udělá, když ho zapálíme jen tak. Jo. Prosím vás, možná upozorňuji, dívejte se, ano, dívejte se někam jinam, než přímo na tu probíhající reakci. Jo, viděli jsme. Výborně. Vánoce přicházejí. Jo? Viděli jsme, jak to zreagovalo intenzivně, protože ještě jednou proč, jaká je vlastnost kyslíku? Podporuje hoření. Jsme v učebně 50 v chemické laboratoři. Se mnou je tu pan profesor Šarov a já mám na něj pár otázek. Mohu se zeptat na něj předmět, vyučujete? Určitě můžu, Šarova. Já tady učím na gymku biologii a chemii. A je tento předmět, konkrétně tedy chemie, těžký pro studenty? Jak pro koho? Je dost abstraktní, nicméně, jak tady můžete vidět, tak díky laborkám a různým pokusům se nám ho snaží snad většině studentů přiblížit do té míry, aby to pochopili, aspoň základní principy, aby se pro ně chemie nestala tím strašákem, jako obecně veřejnost vnímá. A kdybyste mohl něco vzkázat budoucím studentům, co by to bylo? Určitě přijďte na naši školu, protože tady jsou nejenom skvělý přírodovědní sbírky a laborky, ale i humanitní předměty, které mají vysokou kvalitu výuky. Takže pokud absolvujete náš gymnázium, to určitě se v životě nestratíte. Děkuji moc krát. Přepínám do studia. Dle našich zdrojů je Vladimír Kurych jeden z nejoblíbenějších učitelů na gymnáziu ve Slaném. Také se mu říká doktor recyklátor. Právě se nacházíme v hodině fyziky s jedním z nejoblíbenějších učitelů gymnázia. Mohu se zeptat, co nejraději vyučujete? Nejraději vyučuju bádání, aby žáci všechno sami vymysleli, nebo si něco hezkého našli, nebo věděli, kde se najdou hezký knížky a kde se hezký informace najdou. Takže mobil je k tomu, že se na něm hledají informace a nedělají jenom kraviny. No a pak samozřejmě chci všechny, pak ještě učím taky dějepis, že učíme, co rodiče žáků kdy kde provedli v době, když tady studovali, že jo, Jiřiku? No, takže to je to pak ještě těžký. Teď jsme zrovna probírali, proč se zlomil vánoční stromeček na náměstí, že se domníváme, že když takový velký strom se má ukotvit na náměstí, takže se nejdřív máme kouknout, jak vypadá konec a podle toho udělat díru. A ne podle toho, jaká je díra v zemi, ořezávat strom. To asi není ideální. Takže! Takže my tady máme téma pitva počítače. Teď zrovna pitváme hard disk. Pečlivě jsme ho rozbalili. Kdybychom nechtěli... Počkej, tohle zatím nerozmontávají. Samozřejmě zdroj magnetů tu máme. Ty máme tady v téhle části. Po hard disku. A tady tím snímacím zařízením pak se zaznamenává signál, zaznamenávají data a ukládají tady na ty krásné disky. Takže aby jsme viděli, jak vypadá počítač zevnitř, tak dnešní téma je pitva počítače. Tak, disku to máme hodně, do zběrného dvoru se nevozej, ty se nejdřív tady hezky rozeberou a magnety máme všude, potopení, aby jsme mohli na jakýkoliv účely pak při probírání tématu magnetismu si hrát. Děkujeme moc krát pro TV Noha, Laura Hrdinová. Pan profesor Kulich je sice oblíbeným učitelem, ale málem mohl být po něm. Do naší redakce přišel šokující záznam této události. V odpoledních hodinách došlo na dvoře školy k dopravní nehodě s ujetím pachatele. Policie po pachateli pátrá. Pokud vozidlo poznáváte, volejte policii na lince 0158.
Vy se ale o svá auta nemusíte obávat, protože vy na školním dvoře nebudete parkovat. Ovšem svá pozadí můžete zaparkovat na studentském koutku a dát si tam něco dobrého. Toto je, žáky, velmi oblíbený studentský koutek. Nachází se v druhém patře této školy. K zábavě zde slouží stolní fotbálek či dáma na zdi. K dispozici je studentům i automat na nápoje či stoly na dělání úkolů. Navzdory velkému hluku se občas najde student, který je zde schopen usnout. Lucy, a teď ti řeknu něco zajímavého. Tak jo. Bonjour, guten Tag, zdravstvujte, aloha, konnichiwa, hello. Víš, co to znamenalo? Samozřejmě znám 27 jazyků, ale víte, jaký jazyk je nejlepší? Čeština. Chybí Martin, Milča, Katka, Tomáš. Co patří mezi funkční styly a mezi slohové prostředky, tak já jsem hledala nějakou pomůcku. Našla jsem ji na Instagramovém profilu, myslím, že to byla čeština na pohodu. A funkční styly si můžete pamatovat podle neexistujícího slova, ale pěkného slova poupař. To jsou ty funkční styly. Takže tím pádem u toho jazykové prostředky stylisticky nemoderné, tam tím pádem neměl asi být nic podle toho sexu, ne? Tak. Dobrý den, hlásíme se z učebny 101 na Slánském gymnáziu a se mnou je tady paní profesorka Pospíšilová, které se zeptám na pár otázek. Dobrý den. Dobrý den. Jaký předmět tady vyučujete? Na Slánském gymnáziu vyučuji český jazyk, hudební výchovu a v tomto roce také informatiku. Můžete nám něco říct blíže o českém jazyku? Tak v českém jazyce se věnujeme jak stránce tedy mluvnické, tak stránce literární, i tedy slohu. A mě osobně třeba nejvíce baví ta literární část. A máte nějaké sdělení, co byste chtěl vzkázat budoucím zájemcům o studium na této škole? Aby se určitě nebáli, především ne češtiny, protože při hodinách si i hrajeme, můžeme na hodiny češtiny vyrazit i ven. I takové situace jsou. A zároveň, pokud se situace tedy upraví do normálu, tak s námi můžou vyrážet na různá divadelní představení, do kina a podobně. Děkuji. Mikuláš Danda, TV Noha. Hrej, už tenka skončila. Pardon, já jsem kontroloval, jestli mi přišla reportáž z učební informatiky, protože to byl náš malý soukromý testík, jak moc mají rychlý internet. Pokud má představovat soubor spustitelný program, tak má takzvanou příponu exe. Na to se konec konců můžeme podívat v okamžiku, kdy já tady mám ploše příklad ten instalátor, tak vidíte, že má příponu .exe. Tak dále. Windows umožňují použít takzvané zástupce. Nevýhoda je, že ten zástupce vám nereflektuje, když se třeba změní ten soubor, na který odkazuje. Nacházíme se v učebně 100, tedy v počítačové učebně. Se mnou je tu Martin Procházka a já bych se ho zeptala na pár otázek. Mohu se zeptat, je vybavení školy dostatečné k tomuto předmětu? No, řekl bych, že ano. Každý žák má svůj vlastní počítač, v podstatě s předinstalovaným programovým vybavením, které je potřeba. Jenom si uvědomit, že v dnešní době je výkon počítačů již takový, že prakticky přesahuje to, co běžný člověk potřebuje. A proč bych si jako zájemce o studium měla vybrat právě tuto školu? No tak například z mého pohledu jaksi učitele informatiky, tak já učím informatiku s velkým přesahem, zvláště do přírodních věd, kde se výpočetní technika používá. Nakonec to, co tady vidíte například za sebou na tabuli, kde jsme probírali numerické řešení matematického kivadla. Děkuji moc krát. Přepínám zpátky do studie. Na pokračování ve studiu potřebujete výbornou angličtinu. A s tím vám pomohou na gymnáziu ve Slaném.
He made me to do it all over again. And he made him repeat the message? Okay, translate. Donutil ho zopakovat tu zprávu? No, nebo ten vzkaz. Okay, Káťa. I couldn't remember. Nacházíme se ve třídě 45, kde právě probíhala hodina angličtiny. Se mnou je tu paní profesorka Komedová. Mohu se zeptat, co tedy vyučujete? Tak, vyučuji anglický jazyk a ruský jazyk. Přijde angličtina jako studentům jako těžký jazyk? No, studentům ano, když se neučí, ale z mého pohledu je to nejjednodušší jazyk z těch, které tady vyučujeme. Mm-hmm. Jednoduchá struktura, pevná pravidla. A máte nějaký vzkaz pro budoucí studenty? No mám. Zopakuju slova jednoho mého kolegy. Važte si toho, že máte stále vzdělání zadarmo. Moc krát děkuji. Bonjour, Lucy. Bonjour, Harry. Sava. Sava. Víte, co jsme teď řekli? Dobrý den, Lucy. Dobrý den, Harry. Jak se dnes máš? Mám se dobře. Bonjour, S'il vous plaît. Je vais vous faire un exemple. Il être très content. On veut vamos por él. Il était très content. Il mettait ses pieds dans son temps. Très bien, vas-y. Nous allons à la plage tous les matins. Tous les matins. Nous allions à la plage tous les matins. Oui, bien. Il vit à la campagne. Et vous sortiez le samedi soir pour aller danser. Oui. Vous sortiez le samedi soir pour aller danser. Oui. Mohu se zeptat, jaký učíte předmět? Učím francouzštinu. Je to těžký jazyk? Je, ale my to dáváme. A máte nějaký vzkaz pro budoucí zájemce o studium? Přijďte k nám a uvidíte. Pro TV Noha, Laura Hermínová. Joyeux Noël! Kromě francouzštiny a angličtiny je důležitá také němčina, protože s Německem máme důležité obchodní vztahy. Guten Morgen, Leute. Guten Morgen, Frau Schäfer-Kova. Okay, also wie geht's euch heute? Heute, wie geht's dir? Danke, gut. Danke, gut. Christina? Und mir? Mir geht's heute auch ganz gut. Dankeschön. Ah, Christina, wie geht's dir? Ja. Danke. Gut, danke. Danke. Und Matti, wie geht's dir heute? Danke, prima. Prima, also das freut mich. Also Leute, unser heutiges Thema ist die Bundesrepublik Deutschland. Wir besprechen das Thema Deutschland. Nehmt bitte eure Bücher, Seite 22. Ja, weiter. Ja, komm her. Nächste Frage. Hier die Variante aus. Zur Erkennung deutschen Fluss passt es. Der Fluss durchfließt diese 10 Länder und am Ende fließt ins Schwarze Meer. Ja. Zu der Donau. Also ich sage noch nicht, ob es richtig oder falsch ist. Gut, okay. Du Jakob, ich habe einen Deutschland-Quiz für dich. Gut, fang an. Die Hauptstadt von Deutschland heißt Bonn, Berlin, Hamburg. Das ist klar, Berlin. Nacházíme se ve třídě 110. Tato učebna sice slouží k učení fyziky, ale právě zde probíhá hodina němčiny a viděli jsme skvělou práci s interaktivní tabulí. Mám tady vedle sebe paní profesorku Čermákovou. Můžu se zeptat, jaký předmět tedy vyučujete? Dobrý den, já učím češtinu a němčinu na této škole. A přijde vám, že je tento předmět náročný pro studenty? Mně samozřejmě ne, ale to byste se museli zeptat studentů. Ti odpoví určitě lépe. A máte nějaký vzkaz pro budoucí zájemce o studium? Ano, budeme všichni moc potěšeni a rádi, když si vyberete naši školu k dalšímu studiu. A o to víc budeme potěšeni, když si zvolíte další cizí jazyk, německý jazyk. Budu se na vás těšit já ještě se svými dvěma kolegyněmi. Moc krát děkujeme. Nemáte zač.
Jelikož nám paní profesorka Čermáková dala nejasnou odpověď na otázku, zda je tento předmět těžký, vybrali jsme si náhodného studenta na zodpovězení. Takže je tento předmět těžký? Já si nemyslím, že by byl až tak těžký. Jako, myslím si, že paní učitelka Čermáková to bere docela zajímavou inovativní formou. A to se mi na hodinách němčiny líbí. A vzpomínáš si na nějaký konkrétní zážitek z němčiny? No, vzpomínám si na hodně zážitků z němčiny. Ono, jak je to taková zážitková hodina, tak třeba se učíme z reálí Německa. Například jsme během Vánoc, tak poslední hodinu jsme třeba vařili bramborový salát, nebo dělali bramborový salát. A někdy třeba nám paní profesorka zlepšuje náladu, například motivačními kartami, což velice ocením. Moc krát děkuji. Laura Henlínová, TV Noha. Angličtina a němčina jsou germánské jazyky, ale na škole se vyučují také slovanské jazyky. Například ruština. Предпочитать он сидеть лицом к окну, ему, скорее всего, трудно было бы этим утром сосредоточиться на дрелях. Но он сидел к окну спиной и не видел пролетающих сов. Но он сидел задом к окну, а не видел... Этих сов, которые... Летали. Так, молодец. В городах. Jo, v městech. Takých velkých, jak London. Tak velký. Jako London? Londýn? Jo, v městech tak velkých, jako Londýn. Neživut. Tak. Nacházíme se ve třídě 118 a se mnou je paní profesorka Vosecka. Jaký předmět vyučujete? Vyučuju na gymnáziu ruský jazyk. A je kde tento jazyk studentům? Já si myslím, že jo, protože ruský jazyk je slovanský jazyk, takže je spousta slov a výrazů stejných. Proto studenti mají pocit, že ten jazyk ovládají lépe než jiné cizí jazyky. A jsou i takoví studenti, kterým to úplně nejde? No toto nemůžu říct. Já si myslím, že každý student něco z ruského jazyka umí. Každého studenta baví něco jiného. Některé lépe čtou, některé výborně překládají, některé velice píšou krásné slohové práce. Takže každý student má něco individuálně hezkého. Děkujeme moc. Na gymnáziu hrají také velkou roli přírodovědné předměty a jedním z nich je také fyzika. A na to se teď podíváme. Takže máme tady příklad na výpočty z ekvipartičního teorému. Vypočti celkovou energii posuvného pohybu všech molekul argonu o hmotnosti 100 gramů a teplotě 20 stupňů Celsia. Takže využijeme ekvipartiční teorém pro jednu molekulu, to znamená, že střední hodnota energie je 3 poloviny k krát T. EK je N krát 3 poloviny K krát T. Takže, když dosadíme do vzorce, tak můžu mít N lomeno N0 krát 3 poloviny K krát T. Dobrý den, stojím před učebnou 112, paní profesorkou Maršíkovou. A já se vás zeptám, co tady učíte na této škole? Já učím jenom fyziku, i když mám v aprobaci matematiku a fyziku, učitelů fyziky je ale málo, tak učím jenom fyziku. A právě na té fyzice, co je vaše nejoblíbenější část? No, nejradši asi učím v druhém ročníku a třetím ročníku, kde se teda bere molekulová fyzika, potom elektřina a magnetismus. Dobře, děkuji. A co jste ráda vzkázala budoucím zájemcům o studium na této škole? No, pokud je baví přírodní vědy, tak jsme ta pravá škola pro ně, protože vlastně myslím, že se tady učí na vysoké úrovni přírodní vědy, ale i matematika. No a všechny takové zájemce tady určitě brzy rádi uvítáme. Děkuji. Ze Slaného Mikuláš Danda, TV Noha. Největším prostorem ve škole je aula, která má 180 míst k sezení.
Aula. Místo, kde se koná spoustu akcí této školy. Spoustu zajímavých přednášek, koncertů a podobně. Studenti zde mají možnost nacvičit své vlastní vystoupení, například Vánoční akademii, která je již pravidelně součástí vánočního programu. Kapacitu má asi 180 míst, to znamená spoustu diváků. Do životů všech studentů v republice zasáhl koronavirus. Personál školy je však kompletně naočkován, včetně většiny studentů. I přesto však někdy musí vyučovat online. Minus 5krát minus 6 je 3. Martin má tam nezývá a řekne... Minus 4krát minus 12 je 48. Dobrý den, hlásím se vám ze třídy 114 a se mnou tady pan profesor Šturm. Právě tady probíhá online hodina matematiky. Jakou třídu učíte? Teďko právě mám primu. A jak hodnotíte tuto výuku online? Nemám s tím problém, využívám interaktivní tabuli, kterou mám ve třídě, takže bez problémů žáci vidí to, co píšu na tabuli, tak vidí na svých monitorech a nemám s tím problém. A je v tom nějaký rozdíl? Je prezenční výuka něčím lepší než tato online výuka? No určitě, samozřejmě, když vidím reakci těch dětí na způsob výkladu, je to pro mě příjemnější, než když pak se ptám a děti mi reagují prostě před mikrofon. Jinak jako nemám s tím problém. Dobře, děkuju. Hej, teď jsem si pro tebe připravila malý test. 13.5.1316. Tak to vůbec nevím, co se stalo. Ty ses narodila? No dovol! Aha. V tu dobu se narodil Karel IV. To ti jistě poradili studenti ze Slaného, že? Je to tak. Ve středověku byly bitvy do jisté míry domlouvány. Jako patřilo k takovému bontón ve středověku, že panovníci se zpravidla dohodli třeba na nějakém místě, kde bude bitva. Existují i zprávy o tom, že někteří panovníci dovolili svým soupeřům přebrodit řeku, aby mohli tedy nějakým způsobem tedy mít výhodnější postavení, aby byla legba na fair play. Tím, že posel tedy perského krále přišel a žádal tedy prst a vodu, to znamená, že žádal tedy, aby se Řecko, respektive Sparta podrobili. Ale hrdní Spartané to odmítli a podle toho legendistického pojetí měli tedy poslat z Perzie tedy svému zoprovodem do tedy hluboké studny, která s tou okolností se nacházela hned blízko. Je to samozřejmě film, musíme to chápat jako nadsázku. Ale na základě toho tedy pak vznikl ten konflikt, nebo to byl jeden z důvodů tedy vzniku konfliktu, že hrdí Spartané se odmítli podrobit. Právě se nacházíme ve třídě 115 a se mnou je tady pan profesor Výšek. Pane profesor, vy tady učíte dějepis. Můžete nám o dějepisu říct to bližšího? Teď jsem zaskočil toho otázku. Dějepis je výuka tedy dějepisu od pravěku až tedy po současnou dobu, až po počátek 21. století. No a v rámci dějepisu samozřejmě využíváme mapy, historické dokumenty, fotografie, no a samozřejmě i historické filmy. No a snažíme se ne události jako vyučovat, ale vyučovat o událostech, ale především události nějakým způsobem hodnotit a interpretovat. A můžu se zeptat, jaká je vaše nejoblíbenější historické období? No, nejoblíbenější, to není asi vhodné slovo, vzhledem k těm nezvědným lidským tragédiím, ale zajímám se především o 20. století a dobu první a druhé světové války. Děkuji. A co byste vzkázal budoucím zájemcům o studium na tomto gymnáziu? Tak samozřejmě jednoznačně mohu doporučit, přijďte. Učí zde samozřejmě i mladší kolegyně, než jsem já, sympatičtější kolegyně, ale samozřejmě na Slánském gymnáziu, aspoň soudím, panuje relativně přátelská, příjemná atmosféra. Přijďte, nebudete litovat. Děkuji, Mikuláš Danda, TV Nova. Datum narození Karla IV. Si uhád, ale věděl bys, kde se narodil? Praze. Správně, a věděl bys, jak se jmenovali Hosim? No já bych řekl, že Zikmund. Ano, stejně jako nedávno zemřelý český cestovatel Miroslav Zikmund. Pane Bob, která je Gerlachovka? A na tady, chlapče, teda nevím.
já bych to rád věděl, až bych nechtěl vylézt. Nemohla pochopit, že bych na ten vůbec chtěl vylézt. Vylezl jste na něj někdy? Ne, ne. Právě se nacházíme ve třídě 121, se mnou tu je pan profesor Procházka. Můžete nám říct, jaké předměty vyučujete? Tak je to biologie a zeměpis. A je na tento předmětu, konkrétně tedy na zeměpise, něco těžkého? Tak pokud bych to bral podle studentů, tak ti nejméně mají oblíbená témata, která se týkají zemských sfér, případně vesmíru, takže to jsou asi nejtěžší části zeměpisu. A nějakou oblíbenou část zeměpisu máte? Tak tím, že učím i tu biologii, tak si myslím, že to, co má hned ty průniky z biologii, to znamená biosféra a podobná témata. Mockrát děkujeme. Pro TV Noha, Laura Henlínová. Lucy, podívej, co nám sem přiletělo. Nějaký ptáček. A víš, když najdeš na gymnáziu hodně? Na střeše? Ne, jsou to biologické sbírky. Jedny z největších v České republice. Nacházíme se před jednou z chloub této školy biologickými sbírkami. Tato sbírka je jedna z nejrozsáhlejších a nejstarších na českých školách vůbec. Jak jsme mohli vidět, tyto sbírky jsou opravdu rozsáhlé. Není to ani jedna, ani dvě skříně, je jich daleko více. Pojďte se mnou podívat. Mikeši, dej to ruku pryč. To není moje ruka. Aha, toto je pravděpodobně nejstarší osoba na tomto gymnáziu. Můžete nám o sobě něco říct? Odmítá vypovídat. Děkujeme, přepínáme do studia. Nejen biologové, ale také jiní vyučující chodí na školní zahradu. Nyní stojíme na školní zahradě, kde před pár lety proběhla rozsáhlá rekonstrukce. Nejvýznamnější součástí této rekonstrukce byl tento krásný biotop, nad kterým právě stojíme. Další součástí byly i venkovní učebny, které jsou hojně využívány. Nad námi se tyčí školní meteostanice, která se stojí již od 70. let minulého století. Před 10 lety byla digitalizovaná a tak každou minutu posílá informace do infopanelu v prvním patře. Též si je můžete prohlédnout na školních stránkách. Takže tady jsem říkala, máme teda výstupy z té naší meteorologické budky. Když se podíváme, tak co je tady na ten červený graf, kdo je blízko, nebo kdo už je to tu prohlížel a ví to, nebo co to asi bude? Teplota. Tadyhle máme vždycky údaj za poslední 3 dny, když si to pustíte na počítači, je tam údaj buď za poslední 4, jsou tam tabulky dvě prostě, nebo grafy dvoje, za poslední 24 hodin a za poslední 3 dny. Co pak bude to modré? Srážky. Takže tadyhle přečtu, žádná celá 3 desetiny milimetrů, včera v 10.37. Průměrné srážky, protože včera bylo asi malinko sněhu po ránu, že jo, nebo možná tam něco dostávalo, to vidět. Na školních stránkách jsou také k dohledání videozáznamy z budek, pítka i krmítka. Pítko je zde instalováno v létě, krmítko přes zimu. Škola je také zapojená do projektu Ptáci online od České zemědělské univerzity v Praze. Na jejich stránkách můžete tyto záznamy najít. Našim reportérům se na gymnáziu podařilo natočit rozhovor s několika studenty. Nacházíme se v druhém mezipatře této školy. Se mnou je tu náhodný student, kterého jsme odchytili. Mohu se zeptat, do jaké třídy chodíš? Do kvarty. A co tě nejvíc baví za předmět? Jaký předmět tě nejvíc baví? Mám rád zemák. A já. To jsou fakt dobrý předměty.
a doporučil bys tuto školu dalším studentům? Určitě bych doporučil, rozhodovala jsem se mezi Kladnem a Slaným, vybral jsem si Slaný a vůbec toho nelituji, je to fakt skvělá škola. Děkuji moc za rozhovor. Ray ví, že na gymnáziu víc než 10 let působí jedna parta, která dělá pokusy pro jednu konkurenční televizi. Ty jo, to nevím, ale jak je to možné? No, asi jim to konkurenční televize víc platí. Tento prostor, ve kterém se právě nacházím, patří Laborkám CZ. Toto místo se hemží pokusy a je umístěno ve sklepní části školy. Pamatujete si na rozhovor s panem ředitelem, ve kterém říkal, že laborky se podílejí na pořadu Zázraky přírody? Je tomu skutečně tak. A právě držím 101. díl, který ještě nebyl v televizi. Nenechte si ho ujít. Laborky jsou také držiteli 30 českých rekordů. Je to opravdu velké číslo, které ale laborky mají v plánu dále zvětšovat. To by bylo vše a já posílám slovo do studia. A co když udělají moc nebezpečný pokus a třeba i přijdou o nohu? To nevadí, škola je bezbariérová, má výtah a zároveň nemocnici. Jak již bylo řečeno, tato škola je bezbariérová a proto mají studenti, kteří mají nějaký fyzický problém, k dispozici výtah. Naši reportéři již opustili školu výtahem, tak se s nimi pokusíme živě spojit. Lauro? Ano? Co v tém srdci zanechala tato škola? Z této školy mám jenom dobrý dojem a můžu potvrdit slova pana ředitele. Děkujeme. Lucy? Máš taky nějaký dotaz? Mikuláši, šel bys studovat na tomto gymnáziu a jaký dojem na tobě zanechalo? Kdybych mohl, určitě bych se přihlásil. Tato škola má v skutku moderní vybavení a výborné profesory. Děkuju. Loučíme se ze Slaného. Laura Hendýnová. Mikuláš Danda. TV Noha. Ve vedlejším studiu už na vás čeká naše rosička Tereza s počasím. Dobrý den, vítejte u dnešní předpovědi počasí. Dnes při takovém krásném slunečném dni se můžeme podívat na nejlepší a nejhorší počasí tohoto týdne. Takže nejlepší počasí bude tedy v pondělí, to budou padat samé jedničky, bude krásně slunečno, občas nějaký ten deštík, ale jinak by to mělo být vše v pořádku, takže pondělí si hezky užívejte. Ale jak tady tak koukám, tak v pátek budou padat samé pětky, takže si připravte deštínky a dávejte na sebe pozor. No a o víkendu, pokud nepřiletí nějaké těžké úkoly, tak byste si měli hezky odpočinout a užít si ho. Hezký den!